Ahoj, děti, podíváme se na stranu 47. Je nadepsána písemné dělení dvojciferným číslem. Zkrácený zápis. Zkrácený zápis znám u dělení jednociferným číslem. Zde je celý postup a zdá se mi to nějaké hodně složité. Pojďme se podívat. Tady na tu animaci a postupně si to představit. Takže zkrácený zápis dělení dvojciferným číslem. Příklad 846 děleno 31 rovná se. Čím začneme? 84 je větší než 31. Proto budeme dělit dvojciferné číslo. 84 děleno 31 rovná se 2. No, a teďka budeme pokračovat jak? Aha, násobíme jednotky. 2x1 rovná se 2. A kolik je 4? A 2 jsou 4. Napíšeme dvojku tady pod tu čtyřku, protože počítáme 84. Už je tam. Tak, 2x3 rovná se 6, násobíme desítky. A kolik je 8? a 2 je osm. Napíšeme dvojku. Takže máme částečný zbytek, 22. Sepíšeme šestku a dělíme další číslo. 226 děleno 31 rovná se 7. Hm, 210 děleno 30. Jo. A budeme zase ze zadu násobit. Sedm krát jedna rovná se sedm a kolik je šest? Mm -mm, to nelze. Takže si budu muset půjčit asi desítku. Jo, bude to tak. Takže znova 7 krát 1 rovná se 7 a kolik je 16? A 9 je 16. Napíšeme devítku a jedničku připočítáme k následujícím v následujícím kroku k desítkám. Takže tady jsme si ji nechali. Takže teď už budeme násobit desítky. 7 krát 3 rovná se 21. 21 plus 1 rovná se ano, 22. A kolik je 22? A 0 je 22. Napíšeme 0. No a máme zbytek. Takže výsledek příkladu 27, zbytek 9. No a ještě by to chtělo prověřit, provedeme zkoušku správnosti. Takže 20, 31 x 27, vynásobíme jednotkami, vynásobíme desítkami, tak sečteme 837, nezapomeneme na zbytek, 837 plus 9 rovná se 846, porovnáme, zjišťujeme, že jsme počítali správně. Takže jsme si představili celý postup, písemného dělení dvojciferným číslem, ale v podobě zkráceného zápisu. Tak, pokud jste to pochopili, tak je to skvělé, pokud ne, puste si video ještě jednou, ale v každém případě se podívejte na další videa, kde budeme dělit dvojciferným číslem a zapisovat pomocí zkráceného zápisu.